Čaute přátelé, vítejte u dalšího natáčení hry SnowRunner. V dnešním díle budeme jenom čistě prozkoumávat terén, protože když jsem dělal v posledním videu vlastně nějaký ten úkol, tak bohužel se nám zase podařilo, nebo se mi zase podařilo krásně převrátit toho vedle Mercedesa. Jelikož tohle z toho vlastně jsem dělal furt první úkol, tak ani na poštvrté jsem to nedokázal jakoby semka tam protáhnout, protože vlastně to je strašně extrémní terén. Pak jako masakr jak hovado. No a ještě mě vlastně chybí kus cesty, mám to dotáhnout vlastně semka. Což to dneska teda jakoby nedotáhnem. Na to dneska tak nějak prdím. Vezmem si zase vlastně zpátky Tatrovku, nevím co jsem to tam teďka udělal, ukaž. Tady jsem si to dal na tu věž, tady jsem si to dal na tu věž. Jo, jasný, jo. No, takže tak, potřebuju odtáhnout vlastně, odtajnit tuhle mapu, takže si projezdím dneska vyhlídkový věže. Tady letiště, takže si zrovna i natankuju, protože tady z té Tatry moc toho nezbývá. No a pak budeme jezdit zase, budeme pokračovat dál, nevím jak je ta mapa obrovská, ale je dosti veliká, to zase jako se musí nechat. Takže to vezmem, nevím kam, tamhle vlastně. Vezmem to jako 8x8. Tady jsme posledně převraceli taky jedno auto, nebo vlastně toho kladáka jsme tady převraceli. Proto tady tu Tatru mám. No a dneska s ním jenom fakt jako čistě pojedeme takhle na ten průzkum, protože třeba se mě podaří tou Tatrou dojet vlastně k tomu Mercedesu, jak jsem vám teďka před chvilkou ukazoval, a zkusíme to jakoby převrátit, sice no nevím, ale uvidíme. Jo, jinak tady jde vidět ten terén, to je prostě jako v tomhle jsem se proplítat, to je docela jako fakt masakr. Nepojedeš, jo? Tak jo. Tak pojď, musíme tam hodit diferenciál. Protože jinak to opravdu nejede. No pojď, neboj se toho. Šup, šup. Tak trošku uhní, tak šup. No jako říkám, tenhle ten terén je fakt extrémní, úplně fakt neskutečný. A projíždět tady vlastně tím lesáckým plus návěsem, to jsem říkal jako, to jsem asi trošku jako přepísknul, ale zase z druhé stránky tak nějak jako vlastně dvakrát jsem to převrátil, ale tak nakonec to jakž tak jako šlo. Asi nepůjde, že? Ještě, že tady jsou ty stromy, sice jsou takový. Brýle, tak potřebuji se úplně pořádně zakrýš. Potřebuji se upevnit pořádně, aby se mohl vytlačit ven. A ta Tatrovka, ona je prázdná, takže ono to není zase kdo ví jaký. Ale tamhle potom už je kousiček to letiště, takže já si tam dotankuju. No a pojedeme směrem vlastně tam k tomu Mercedesu, no, protože za prvé potřebuji ho vlastně dostat na kola, aby jsme dodělali konečně ten úkol první. Jo, a tady ten sníh, to je jako docela jako masakr. Škoda, že to nejde jakoby víc. No pojď. Ta vrstva sněhu, to je docela fakt jako mazec, ne? Myslím, že mě ještě čeká tady docela dosti jako peprných chvíl. Budu muset hodně jakoby zvážit, ale proto jsem vlastně říkal, že si prvně objezdím ty vyhlídkové věže a pak vlastně vyzkouším zpátky ten terén vlastně, už pojedu normálně potom. Já to zkusím odproužit tady má. Teoreticky to jde, je to dobrý. Bacha na kabinu. Tak dobrý, paráda. To se nám podařilo. No jinak jako, abych se vrátil tady k tomu terénu, je to fakt docela masakr. Ten sníh a tohle z toho fakt jako síla. Opravdu to je jako masakr, no. Budu se opakovat, ale je to tak. Tak, už jsme tady u letiště, tam už mám letiště.
takže si tam dotankujeme, protože ta nafta už taky docela mizne. No a ještě nám docela dosti jakoby chybí k tomu Mercedesu, takže pro mě důležité, abych si hlavně objezdil ty vyhybkové věže. Uvidíme, jak mi to vezme velký okruh a tím pádem jakoby tu mapu otevřeme. No ale to se uvidí, jak velký okruh mi to vezme. A tady mám tady tu systému, tak si zrovna natankujem. No a pojedeme tamhle na tu vyhybkovou věž a pak do hor. Když jste se nedívali vlastně na ten předešlý úkol, tak se na to podívejte, fakt jako síla sama o sobě. Tak dáme dotankovat. Tatra Fénix, to pěkně, jedem, čau. Kdyby to šlo zapojit, tak si ji hnedka zapojím a vezu si u sebou. Takže to bohužel nejde. Takže bohužel, a počkej, zrovna se podíváme, co tohle tady je za úkol. Tak, co to máme? 5200. Obrázek na památku, blablabla. Bla, bla. Jo, to nějaký si dost nějaké zóny. Doporučujeme vozidlo Scout. To víš, že jo. Tam se nějak pojedu taky potom, ale teďka určitě ten úkol dělat jako nehodlám. Protože potřebujeme jít zachránit tamhle ten Mercedes. Takže jedeme. A uvidíme. To je taky nějaký návěs. To mě taky celkem nezajímá. A já potřebuji se nějak vyškrábat nahoru. Počkej, já jsem to asi... Aha, brzdí. Tak, jak já se tam dostanu? Ukaž. Tady je cesta. Tady je cesta jedině... To je za blbost. Já potřebuji se dostat nějak nahoru. Jo, tady, jo, už to vidím. Takže já si to hodím semka. Semka. A nahoru to švihneme. Tadyhle a tadyhle. No pak si to švihneme to naopak. Tak jedem. Až vytočíme to. Vytočíme to, dobrý. Tak uvidíme, jestli vyjedu nahoru, že jo. Protože jelikož nemám řetězy. A mám jenom čistě vlastně tyhle z ty gumy. Takže jako no. Počkej, já to potřebuju tady projet. Já jsem to tady někdo projet. No, dobrý, já to švihnu tady má. Vezme to tady má a hlavně jsem zvědavý, které si tady to vůbec dokážeme na to nahoru vytáhnout. Protože to teda jako se Tatra jako dobrý, ale myslím si, že ten led a tohle to asi, no nevím. No, nedaleko nedojeli. Tak, švihnu to zpátky, no samozřejmě tak, ale vytáhnu si takhle. Šutry, no, prostě. Ještě to poskáčeme přes ty šutry, ukáž, půjde to. Tak pojď, vytáhni mě trošku, tak. Tak a jedeme, já tu hodím takhle, diferenciál, protože to vypadá, že to asi bude docela solidní klouzačka. A obávám se, že to asi nevyjedu. No, když tady jsou teďka ty stromy, takže asi možná to dám. Pojď, musíš mi pomoct, bohužel se nedá nic dělat, protože já jako nemám řetězí na tohle, že to je právě ten problém. Tak, nepouštěj mě hlavně, já to zkusím, tak přesně, to je ono. To jsem potřeboval, pojď, zachraň mě. No jako... Jako možná, kdybych měl řetězy, možná by se to dalo vytáhnout, ale takhle teda v žádném případě, no. Protože to je jeden velký led a bez těch řetězů to fakt jako nedám. Ještě, že tady jsou ty stromy, takže se aspoň dokážeme takhle upevnit. Ale ukáž, no tak teď jsem myslím asi skončil. Tak, se švihnem dolů, takhle pěkně, to je ono, to jsem potřeboval. A pojď vytáhneme nahoru. Nejezdi na to tam. No pojď. Tak, dobrý. To jsme tak nějak to vyhráli. A pojď jedem, rozjet to. Nebo aspoň spíš zkus to rozjet. Tak, dobrý, jsme na vrchu, tady je to dobrý.
Je to dobré. Tak, jsme tady, super. Jsme tady. A teďka musíme jít někam. Někam tamhle musím, nebo to, kam to bylo, myslím, že jo. Strašně nádherný výhled teda, to se musí nechat. No a my teďka jedeme teda. Podíváme se kam, protože tady. Kde to je? Tady. Tak to teďka nevím, jak to tady já vůbec jakoby dám. Brdě, to teda, teď přes tu vodu to já nesjedu, to já to je v žádném případě, i když... No, možná to sjedu, ukážku, já pojedu tady, nepojedu tady, já to vezmu tady nahoru, tady vrchem to vezmu, protože tady má jsem ještě nejel. Tak já jsem kde, já jsem teďka tady, takže já to švihnu tady dolů. Švihnu to tady nějako dolů. Musíme se dostat sem. Semka a semka. Teď přes tu vodu to nějak přešvihnem. A nejlépe. A tady já nevím, kam to vede. To je právě na tomto nejhorší, že nevím vůbec, kam to vede. Takže já budu muset jet. Jo, já vůbec nevím, kam já budu muset jet. Takže já to švihnu. Jo, já jsem vlastně měl tady spodem, jasně, už to vidím. Já jsem měl tam, takže já bych to možná švihnul semka a buď to vezmu tadyma, anebo tadyma to tímhle s tím. No uvidím, tak necháme to tak. To sedu to tady někde. Hlavně taky bych nerad, abych se převrátil, že jo. To by asi nebylo moc dobré, já to zkusím tady tou cestou dolů. Já to vezmu tímhle s tím, kaž to jedem to, takhle. A jedem. Ohoho, ale musíš pomalu, protože je to fakt bude klouzat jako prase, no už mi to bere. Pomalinku, jeď pomalinku. Jsem v pytli. Ohohohohoho. Pomalu, já se musím trošku chytnout. Tak. Tak, sejď to dolů teda, už jsme tady. Tak, dobrý. To byl šrumec teda, to jsem teda jako nečekal. Že to půjde takhle rychle dolů. Tak, přeskoč ty šutry a jedem. Šup to tady. Tak, to nám teče voda. To převrodíme v pohodě, to by neměl být žádný problém. No, tak toro. Tak dobrý, to jsme měli teda před. No a tady pak, jestli budeme dělat pak nějaký ten most nebo ne, to nevím. Ale já musím to vzít tady vlastně dolů. Musíme to vzít tady dolů a špíhnout to vlastně přes vodu. Tak pojď. Jelikož mám jenom solovku, takže to je v pohodě. Tady přebrodím docela jako, měl bych teda to přebrodit tak, bez problému, takhle to řeknu, měl bych to přebrodit. Jelikož se znám, takže je občas možný, že se to nepovede. No, to by mělo klapnout. Tady přebrodím to. Teďka nějak vyjedeme semka nahoru. Přes ty šutry. Opět zase přes ty šutry. Jo, dobrý. Mě pěkně vyskočilo. Tak to vezmeme znovu tady má. Taková krásná mezera. Hepla nahoru. Jo, tak jsem byl krásně rozjetý a ono mi to takhle zpomalí, ty brdě. Tak. Co se nám to stalo? Tak, jsme tady. Teďka to vezmeme teda tady tou cestou doleva asi teda. Počkej, tady ten šutr. A pojď, šup, tak to je ono. Tak a jsme tady, teďka potřebujeme nahoru teda na tu horu. Když to projedeme tady má. To byla tím obřitama, ukáž. Kudma to vede. No to já nevím, kam to právě vede. Možná se potřebuji dostat nějak tam.
Jako teoreticky musí tam být nějaká kapacita. Já ale to budu co, já to i mám nafty. 288, já to zkusím. Třeba se zadaří a dojedu tam líp než tadyma. Tak už se mi to ukládá. Bude vždycky vidět, jak když se to začne ukládat, tak se to lehce přisekne. To je to jako taky absolutně vůbec nechápu tady toto. Tak jedem, jedem tady má. Zkusíme to tady nějak jakoby přebrodit. Nevím, co teda tady jde a není za cestu. Hlavně nevím, vůbec netuším, kam mě to povede, no jasně. Ašo, přeskoč to. Bude velká vrstva sněhu, takže to bude malý problémek, ale jelikož tady jsou stromy, takže by to mohlo, by to nemuselo být tak zlý. Ty bobe, tak to bude mazat teda sněhu. Tak pojď, pomůžeme si trošku. Musíme si malinko pomoct, protože to jinak všechno. Tady byl bůh jak dlouho, tak se tady brndal. A hoď to tam už, pojď. Tak, pojď, pojď, pojď. Tak, dobře, to jsme přebrodili, je to dobrý. A já teda si myslím, že ale pojedeme úplně blbě, protože tam si myslím, že mi to asi možná nepovede. Hlavně by to chtělo nějaký ty řetězy, no, na tu Tatru. Takže takhle to asi je docela špatné. Tam je nějaký maják. No, jako to jde fakt úplně vidět, že bez těch řetězů to je úplně fakt jako dosti marný. Tak, ukaž, kam já to jedu vůbec. Cesta je takhle, takže já možná to tam dokážu nějak protáhnout, že vlastně vyjedu tady na téhle hlavní cestě. No, možná to tak bude. Tak, a teďka tady musím nějak přemrouskat. A to vezmu tady má. To jsou šutry jako prase, ty vole. To je fakt mazec. Ohoho. A mě nepřevrát, protože to by asi nebylo moc dobrý. To bych asi se docela solidně naštval. No šut, tak to přeskoč už. Tak už to tam. Ty vole, ještě ne jo, to si já srandu. Co tamhle tady ten slop, to mi nevleze, nevejde nebo co? Ty vogo, ne, fakt ne. Tak nic, tak já to udělám ještě jinak, já to zkusím. Tak o ty stromy, já teďka nevím, který byl ten pevný. Jo, tenhle to byl, to je ono. Tak jedem dál. Jako ty šutry, to je asi nejhorší. Jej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 
Já potřebuji řetězy, protože ty bláho to... Mě to tam stahuje. A jsem v pytli. No, tak a jsem úplně v pytli teď. Asi jsem trošku v rejži. Tak, já to zkusím takhle. Tak, čup, a zkusíme to hodit. Jakoby sem. Tak, to je ono. Tak, dokázali jsme to. Hele, hele, hele. Jeď, jeď, jeď. Ty vole, nepřevratně. Ne, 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 opatrně. Ty bláho. Já potřebuji řetězí. Tady si prostě bez řetězu ani neškrtnu, ty vovo. Špatný, špatný. Máme nějaký kopec. No tak to ani nevědu, to je v pytli. Tak tady máme další. Máme nějaký maják nebo co to je, tak to si myslím, že tam bude taky nějaký úkol určitě. No jo, tak se vytáhneme zase. Musíme si pomoct. Jinak to prostě i nejde. A jedeme. Jedeme to zkusit dál. Ty bláho, mě to tam stahuje úplně, tyjo, neskutečně. Asi budu muset semka hodit auto s nějakýma řetězama. Ty vole, tak to jsem si myslel, že to krásně projedu, proletím a to se takhle krásně zapíchlo. No jeď, jeď.
Teď tady budu mít ten kopec, tak to jako tam se budu šbrndat, to jako tam nevěru. No já to zkusím ještě jakoby dotlačit, co to půjde, bez těch řetězů. No a protože jako já teďka, když koukám, že ta cesta tak je nakloněná ty brdě, tak to v žádném případě nemám šanci jako dát. Já to zkouším takhle. No a už jsem v pytli, už jsem v pytli. Ohoho. No. Tak pojď, šupem to tady dolů. Opatrně. Opatrně to švihnem tady sněhem. Ne. Tak to jsem nechtěl. Pojď, zkusíme to takhle. Jo, to je dobrý, paráda. Tak pojď, musíme to takhle. Nějak opatrně, hej, tam je. Tam je. No tak jo, no tak. Tam je. Tady jde vidět, že fakt jako bez těch řetězů tady v té mapě absolutně nechytačka. Absolutně vůbec, tyjo. Ještě, že tady jsou ty stromy a sloupy, že teoreticky se dá ještě jakoby chytnout, ale jo, jak mě to úplně stahuje do toho tam. Pojď, šup. Hej. Zpátky. Potřebuji vědět ten kopec a pak si myslím, že už bych mohl... Teď jsem v pytli. Tak, to je on čo? To je takhle po kraju, protože... To je jediná... možnost, že bych to mohl teoreticky vyjet. Ale fakt jen teoreticky. Jít nahoru. Chceme chytnout se, šup, chytni se takhle. Ještě se chytni, tak. A pojď, tak. Tak, teoreticky ještě kousíček a budeme nahoře. Akorát se musím pak podívat nahoře, kolik máme nafty, protože... Nevím, asi to nebude moc dobrý. No jako říkám, bez řetězů tady jde vidět, že absolutně nechytačka, tyhle. To je úplně totálně, úplně v pytli. No ale potom jak koupíme řetězy, tyhle, tak to tady budu jezdit jak král, tyhle. Nejhorší na tom je to, že ty mapy, vlastně co mám teďka tady ty dvě nové mapy, a ty jsou opravdu fakt jako, že zimní období a ty cesty jsou tak strašně zledovatělý, že s těma řetězema jako to se musí, no. Já jsem to tady tímhle s tou Tatrou tak trošku jakoby podchytil, ale tak co no, tak jak se říká, chybama se člověk učí a teďka jsem v pytli. Tak pojď. Teď tancuje jak co si ty brďo. Tak a jsme nahoře, dostali jsme se nahoru, jen to co. Ještě jeď. Pojď. Neboj se toho. Tak, pojď. A teďka já se hlavně musím podívat. Já se musím hlavně podívat, kam já to vůbec jedu, ty brďo. No je to ono? A počkej, proč mě to vede? Jo, takhle, já jsem si říkal teďka, co to je úplná kravina. Ty vogo, já jsem si říkal. Tak, teď to musíme dotlačit sem. Takže, nějak, já to zkusím přebrouskat tady, protože já pojedu vlastně tady odsud. Takže já to švihnu zrovna semka. Tady to vezmeme semka a nějak to vezmeme nahoru. No asi jo, aspoň si to trošku tady přebrodím a já se pak musím nějak dostat tady k tomuhle, s tomu zkusím to převrátit na kola. Takže uvidím hlavně tady přes tohle, jestli se dostanu. Nevím, no, uvidíme. Nechám se překvapit, tak jedem. Začíná tma, takže za chvilku tam hodíme světlo. Zase zpátky, protože moc dvakrát nemám rád tady tu tmu. Je to sice jakoby krásný, bo to, jo, ta krajina, to je úplně boží, jo, ale já mám rád detaily, takže chci vidět prostě zasvětla všechny ty detaily, co ta mapa vlastně skrývá. Což ta mapa skrývá opravdu hezký věci. Tak a teďka se budeme klouzat zase dolů, ještě řekni, ne, ty brďo. Ne, naštěstí ne. Co tady je vůbec? Ale tady nějaký si, kdybych si tam mohl třeba něco naložit nebo něco. Brzdí, tak se zapěchl krásně.
Jo, ale jak říkám, bez řetězů v téhle té mapě absolutně nechytačka. Sami to vidíte, jo, tady jsou šutry, já jsem to právě rozhulákal, nebo chtěl rozhulákat. A tak dobrý teda, to se teda podařilo. Tak, jsme tady, jsme důle, jsme to tady nějak jakoby vyjeli, co to tady je. No, tak toho jsem se bál. Ty vodo, tak to mě fakt, jo. To je síla. To je síla chutí toto. No nic, já se vytáhnu normálně. Jednou, když to hodím takhle. Ještě, že jsou tady ty klacky, protože to opravdu... To bych se bez toho jako ne, tady neuvešel, jo. Šup, jeď nahoru. Vytlač to, šup. Tak, trošku se takhle posuneme, tak, ať můžu tam o ten sloup pohodit, šup, pojď nahoru, nahoru říkám. Chceš nahoru, jo, to ještě nepůjde, že? A tak jistě, že to jde. Tak šup, pojď mě pomoct. Šup, šup, šup. A já to udělám zrovna tu, to světlo. A pojď, jedem. Tak, myslím, že už to pojede, dobrý. Tak, není tady náhodou takový jako trošku, že by se tady dalo natankovat? Mám teda 200 litrů ještě. Tož teda jako je ještě pořád dost. Ale zkusím se tady podívat, jestli náhodou tady není nějaká pumpa. Neboli umpa lumpa. Tady je nějaký přívěs, tady je přívěs, ale to je špatný přívěs, ten mě nezajímá. Tamhle vzadu je něco ještě, takže to bychom mohli. To bych si naložil aspoň, to by nebylo špatný. Aha, to je úkol, no, tak to si nenaložím, že jo. Odstanice, dvě kovové trámy. Zásilkou nahoru. Jo, počkej, takže já stejně vlastně jedu. Jo, takhle, to já vlastně stejně udělám toto. Ne, to ne, prvně udělám ten jeden kol a pak se budeme se mordovat s druhým úkolem. Ale chtěl jsem si říkat naložit, tak teďka ještě máme další obdělník, takže se zkusíme tady podívat, co tady mě čeká a co bychom si tady mohli naložit. Aha, jo, jo, něco se tady naloží, takže bychom si to mohli naložit a bylo by to trošku těžší. Tím pádem by to bylo i o trošku lepší. Kontejner, osudy, náhradní děli do auta, kontejner, takže já si tam naložím kontejner a jedem. Třeba ho nepřevrátím. Když tak ho někde zničím, že jo, to je v pohodě. Tam je co, tam to není pumpa, že asi. Jdem se na to podívat. Jdem se na to podívat. No a teoreticky vlastně budeme mít úkol, nebo ne úkol, budeme mít vlastně tohle z toho zase za sebou. A tohle z toho máme teda co? Tady je taky nějaký ten obdělní ice. To je nějaký si... Jo, to jsou přívěsí. To je přívěs, tady si zasvaknu nějaký přívěs jako, jo, to si děláš srandu. Tak to je úplně boží, tak tady jsou další přívěsy. Tak ukáž, no fakt, že jo, člověče. Že bych si zacvaknul naftu. Když zase z druhé stránky, že bych si tady dal, to je z vodní stanici, to mě nezajímá. To máme za návěs, tyvole, to je nějaký novej. Ty blaho, ale ten je teda. A ten pak vyzkoušíme. Ten pak vyzkoušíme, akorát teda je blbý to, že vlastně na kola je dobrý, ale tady ten předek, tam si to se budu zachytávat fakt jako strašně moc, to jsem nechtěl. Tak mrkneme ještě dál na to, protože je možné, že tady asi budou další přívěsy a návěsy. To je bláho, tady další na, jo, tak to je skvělý, to se mi líbí. Hej, tak to je boží, to jsem nevěděl, že to tady je. Jo, dobrý. Tak dál, mrkneme, co tam máme. Tady je fuel. Kaž. My to máme sice jako daleko, ale zase z jedné stránky mordovat se tady s tou cisternou, to si mě taky dvakrát jako nechce. Ale jo, já si ho vezmu. Já to udělám úplně jednoduše. Hahaha, teď jsem na to trošku vyzrál. Trošku si teďka si s ním musíme pohrát, tak abych ji otočil, ale ne takhle úplně. Takže počkej znovu. Tak, trošinku musíme otočit. Tak, to je ono. A to zkusím, jakoby pohled z kabiny, když bych se, jestli by se mě dokázalo to takhle
udělat. Ej, takhle už ne, to je moc zase. Tak zase přitáhneme to dopředu. Já co jezdím v realitě, tak já mám návěs teda. Ale tady s těma přívěsama jsem se kdysi dávno učil. Takže si myslím, že to je jenom o přemýšlení. Bohužel teďka vidím, že mě to bere dosti, jakoby, tak to uděláme takhle trošku prasácky. To udělám takhle krásně, šup. Tak. Já si ho zkusím vzít, ježišmarja, tady je z toho sloup. Taky dobrý. Tak to vyzkoušíme takhle projet. Tak to asi se moc nechytáme. Ty brdě, dobrý, já jsem čekal, že se mi to převrátí, ale úplně jsem to čekal. No. Tak řekl bych, že asi jo. Tak pojď, zkusíme to takhle ještě. No máme tady něco na chytnutí? Máme, že jo, tak prostě. Tak jdem se chytnout, tak pojď. Táhneme si svoju cisternu, protože stejně jak vlastně, i když já jsem přemýšlel, bych si vzal tuhle cisternu. A nebo bych si teoreticky mohl vzít i servisní vůz. A já jsem mohl vlastně spravit, jasný, já to udělám jednoduše, já si ještě vezmu jiný. Tenhle zde odpojíme, tak já si vezmu servisní vůz a vezmu zrovna vlastně, že ten Mercedes vlastně co veze ty klády, tak on je na tom docela dosti špatně, takže já to udělám tak, že tohle to si natankuju, necháme to tady, jo takhle, tak to jsem příklad a uděláme to úplně jednoduše, že já si vezmu servisní vůz a já ho opravím, protože jak říkám, ten Mercedes je tam na tom dosti špatně. Hlavně převodovka tam je úplně v pytli. Takže teoreticky já to tam spravím a tím bude mě vlastně vyhráno. Takže uvidím, vyzkoušíme, uvidíme. Vezmeme si tady nějaký ten přívěs. Tak, šup. Ne, tohle ne, tak. Tak, každé co máme teda, nějaký ten přívěs. Tak, pojď se ukáž. Tady tohle, ne, to ne, to byl generátor. Musíme jít trošku pomaleji, protože já vůbec netuším, co tady všechno je, ta je servisní vůz. Akorát to je servisní vůz, to není na naftu. Ještě mrkneme dál, jestli něco bude. Tady máme takovejhle krásný servis, jakoby. To bychom teoreticky možná i mohli, co? Je tam 1500 to a 1400, no, tak to je úplně boží. A to ještě se mrkneme, co tam náhodou haluzově najdu. Tak tohle je další servisní. Ale já si vezmu asi tamhle tu vlečku, tam byla úplně... Tady je udržbářský přívěs. To je on. To je on aj s naftou, aj s tím, ale tohle je 356, jenom jakoby to tak to moc jako tím neopravím, co si budem povídat, že jo. Tohle je trošku větší, offroadácký. Ale já si vezmu ještě, ukaž mi, jo, dívej se, tady je 15, já si vezmu. Já si vezmu tohle 100, protože tím to opravím a tím vlastně to tamto. Tak jedeme na to a jedeme ho teda zachránit. Mám tady vlastně sebou 1400 litrů nafty a teďka nevím, kolik tam bylo, 1500 nebo kolik tam bylo. Tak a teďka se musíme podívat, kud má to tady vůbec projedem, protože to vypadá, že to bude jeden velký průšvih. Ale to jsou nějaké si skály, nebo co to je za vrdo. Ani zase tady budu se vytáhnout takhle. A teďka nevím, jo, voda mě neublíží, to je v pohodě. To je dobrý. Ty vody je hluboký. To je docela ale hluboký. No. Tak pojď nahoru. Ne, já to musím vyjet. A to musím zkusit vytáhnout semka. Jestli mi to se povede. Jo, povede, dobrý. Tak, teď to musím tamhle švihnout přes ty šutry. Nějak opatrně, recentně to musím tady nějak takhle přeskočit. Tak. Ty vole, teda ty vole, to je mazec, jo. To je mazec toto, to je... Hej, nepřevratně tady, jo, to by nebylo moc dobrý. Tak, to takhle... To vypadá, že to takhle přebrouzdáme. Tohle to už je v pohodě. Ježiš, tady je strom. Já myslel, že ho skácím, ty brďo, ale ono se nechce. On nechce se skácet.
Tak, musíme ještě dáme na ten shooter, protože to tady bude hluboký, si myslím, takže nebudeme to riskovat. A hopla, jsem tam. Tak a jedeme teďka nějak tady. Akorát teda, no, nevím teda, to bylo tady ty skály, já to musím nějak přebrouzat potom nahoru. Takže jsem teda jako fakt zvědavej, jak já to přebrouzdám, kvůli. Tady sice cesta jakoby je. Mám pěknou soupravu, což je skvělý. Já jsem to tady, teďka tady ty šutry, to takhle nějak tady otočím. Ty vole, ale já nevím, já přes ty šutry, no tak ty vole, to já fakt tam nevědím, ne? A co je, jedem, ne? Tak pojď, neboj se toho. Já vidím, že mám s sebou přivěz, takže už je to takový dosti špatný, ale já si poradím. Akorát ještě teda nevím jak, takhle si poradíme. Tak to půjde, to prostě bude muset jít tak. To si děláš srandu. Ty vogo, no tak dobrý, no tak si neporadíme, takže to vezmeme za tenhle strom. Ty vado. Co toto? Chytem se, dobrý. Je to cajk. Ty vole, jako já nevím, ale to teda jako není moc dobrý, a když se dívám tamhle dopředu, to jsou jenom skály, ty vole, že to já tam ani neprojedu. Já budu muset s takovou ten přívěz nechat tady ještě. V hlasném světle, ať to nevidím. Hele, já se podívám, ukaž, jak mě to tady povede. No, to jsem se bál, ty vole, já to tady budu muset nějak. Ty vole, to je masakr. Já to musím nějak semka švihnout a hodit to nahoru. Jelikož tady jsou sami skály jako prase, tak tady já to fakt nechytnu. Takže já musím jet tady tímhle tím, nevím jestli mám říct bordelem, ale ty bláho, já se tady někde šprajcnu, to je 100%. Hlavně mě tady nepřevrhnu, tak to seš úplně v pytli. To je jako o tom žádná teď. Haha. Asi jsme skončili. Pojď, musíme se takhle vytáhnout. To je, se tam zapíchnu až ty bláho. To je jako fakt, jo. Skvělý. Teď to vyzkoušíme tímhle s tím semka na to. A pojď, musíme to vyškubnout. Tak to nevyzkusíme, ještě vyškubnout. Tak, já si zkusím takhle couvnout. Opatrně a zkusíme to tak, to je on, čo mi na to, čo. Jedem. Ty bláho, to je fakt síla. Tohle to je opravdu síla. Kdo to chcete, je doporučuji. Ty bláho, tady se taky ještě zašprcnu. Ty bláho, co to je toto? To si děláš srandu, ne? No dobrý, a jako tady mám jako projet. Stromy tady nejsou, takže to jsem úplně vpytlý, jo, tady je ten jeden strom. Hele, to mě pomůžeš, to mě pomůžeš. Pojď. Tak, teď se chytneme tamhle, pojď. Musíte mě pomoct, jako já se tady odsud nedostanu, jako dělejte, ty jo. Hej, to si děláte srandu, já nechci kácet ty stromy. Ty vado. Co to je? Tak pojď, pomož mi, šup. Pojď to nahoru a jedem. Tak, šup to tam. Ty vado, co to je, já se musím podívat takhle. No ty vogo. Ty vogo, to si děláš srandu, ne? Ty bláho, to je fakt Saigon.
To je Saigon jak prase toto. Dobrý, a jako jak máme nahoru, tyjo. No skvělý, já potřebuji nějaký pevný strom, ale. A ne, že potřebuji něco káce furt. No, tak ty mi tak pomůžeš, ty takový, takový žebráček malinký. Pojď. Ty vado, to je síla toto. No nic, já to tady chytnu takhle, já to zkusím. Zkusím to takhle vytáhnout, tak jo, dobrý. Podařilo se mně, ale já to teďka potřebuji, já to tady převrátím, to já to vidím. Ty vado, to je, já si musím lehce couvnout, no takhle už si necouvnout. Zkusím se takhle pustit. A já se takhle zkusím takhle švihnout, teď. Ty vado, ta kamera, tak a tak. No já potřebuji to nějak. Ty vado, to je dobrý. No. Dál pokračujeme. Tak jo, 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 tak dobrý. To by se dalo. Každý přes ty stromy já to nemám nahoru, ale. Já se podívám. Takhle. Hele, já bych to tam možná i dal. Co, zkusíme to? Ukáže, to jsem. Šup. Už nahoru, tak. Pojď, šup. Tak. Hop, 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 hop. Hele, já to. Já jak jsem blbej, tak to tam normálně zkusím, ty. Ne, já musím zmapovat terén, jestli to tady dokážu jako projet, protože tady dál, jako já nevím, ukáž, já se ještě podívám. Já se ještě podívám, kde to tady, kde se tady můžem chytnout, tady, hele, tady je cesta a tím pádem tam není cesta. Takže já to musím nějak opravdu hodit tady přes ty stromy. No tak to je fakt super, ty vole, to je opravdu to, to je úplně v pytli, to je jako to, co si budem povídat, takže nic, já to tam musím nějak, já to tam prostě nějak musím dát. Tak. Právě ten přívěz, no nevím, to si mi docela bude asi plíst. Já to zkusím tady, to já taky nehodím, že? Hm. Přijde se mě úplně teďka chytlý. Ale tam jsem to mohl projet. Každý to. Já si tady zase nezlomím, ale. Ty bláho, to je mazec, já bych to potřeboval. Já bych to potřeboval hodit. To je tenhle strom, mě tady vadí. Tenhle strom. Takže já ho tady přesto. Tak, ahahaha, takhle, opatrně. A pojď, takhle, šup, šup. Ne. Takhle ještě taky ne. Pojď, já si pomůžu, já si musím pomoct, tak. Takhle, hele, já to udělám takhle, trošku to udělám nevyčuraně. A pojď, tak to je ono, to je ono. To jsem si potřeboval takhle chytit, tak to je ono. Já tady ty stromy, co, projedu nebo neprojedu? Skvělý, projedu je, ty brďo. Že bych se tam nahoru nějak teda dostal. Ty brďo. Ty brďo. Já zatím jedu. Já zatím jedu. Tyjo, mazec. A to jsem v pítku. No tak to dost asi neprojedu už. Tady ty šutry asi už neprojedu, to už budu asi v pítku. To jako to teda, no. Asi mě trošku zamrznul úsměv. Ale já to zkusím, tady je taková dělovečka, musím se držet tak nějak co nejvíc okolo těch stromů. Pojď, to mě musíte prostě pomoct. Nedá se s ní dělat, musíte mě pomáhat. Já to musím prostě tady nějak proskákat. Ty blaha, to je síla, to je síla. Tak, pojď nahoru, tak. Šup. Tak se ještě pomož, tak. A teďka doprava, potřebuji to hodit. Teďka trošku tady doprava, tady jsou šutry už takový menší. Já to potřebuji teďka hodit tadyhle. Ještě kousíček potřebuji dostat. Právě tady brzdí ten přívěz, no. To je právě ten problém. To je ten problémek. Ukaž, jak to tady je.
To tady takhle. Tak pojď, musíme se zkusit takhle utáhnout. Tady nechtěj, já musím to nějak přebrouzat tady tenhle. Tak počkej, stůj. Stůj. A já se musím opatrně chytnout. Tak a pojď. Je přes ten šutr, tak to je ono, pěkně mě to otočilo, to jsem potřeboval. To jsem sice potřeboval, to bylo hezký, ale je problém ten, že já už se tady nedostanu nahoru. To je ten veškerý problém. No. Je takhle, mě tady brání tenhle zde. Je takhle, takže počkej, tak uděláme to ještě jinak. Šup. Chytneme se semka, nebo... Každý se asi o to nechytnem, že? Každý tak. Kaž. Chytneme se, nechytneme se o to. Tak se o to nechytneme, takže si zkusíme chytnout. Tady za tohle zde. A pojď. Tam trošku prostě hod, musíš nějak vyskočit. No pojď, musíš to přeskočit, to se nedá schytit. Tak, to je ono. Tak pojď ještě, pojď. Teď potřebuji to doprava teďka stočit. A nebo tady rovně takhle a pak doprava tamhle. Jo, jo, tady je taková cestička. Hele, ty šutry. Šup. Běž. Dobře, nemám se za co chytit právě, teda tam to nejhorší. Já už to tady nemám za co chytnout. Tady zkusím ještě tohle z toho, jestli mi to pomůže. Tak pojď, zkusíme to takhle. Kdybych tě převrátil, je to jedno. Tak potřebuji se trošku dostat nějak jakoby nahoru. Vždyť už jsem tady u toho, sakra. Tady je to modrý. Kaž. Já teďka zanám tady za co se chytí už, ne? To je ten problém. Já to zkusím. Takhle to zkusím, ale ukaž, tady je, to jsou takhle šutry. Ukaž, tam už stromy nejsou, že? Tam už nejsou stromy. Tak ne, takže já to vezmu zpátky. Tak to vezmeme zpátky. Tak už to nevezmem, dobrý. Takže tady jsou ty stromy. Tohle to já nevyhraju, to já musím... Pojď, musíme si takhle... Tak ne, takže ten přívěs ten mě úplně teďka rozhodil. Takže ho musíme posunout zpátky, no tak ještě jednou. Tak pojď zpátky, šup. Tak, to je vončo, tak. Hej, brzdí, to je moc. To je moc. To už jsem asi trošku přepísk. Tak jedem, zkusíme to. Musíme to zase zpátky vyhodit, ale to asi nedám, že? Tak, ještě jedno. No to já se vlastně to nevytáhnu takhle. Já se takhle nevytáhnu. Takže já to dám sem, tak to já se zase... tak nějak, ještě takhle. A nebo zkusíme to. Pojď, třeba to přejedu. Ale nepřejedu. Tak. Musíme to teda znovu tady nějak takhle jakoby dostat. Já jsem právě tam na tom šutru, no, já jsem to přeskočil moc. To jsem právě nechtěl. Já to teda ještě udělám. No to ještě musím teda udělat takhle, tak to přeskočíme já, a teď jsem v pytli úplně. Tak, šup. Teď to musíme nějak tady přeskočit na to. Tak, to je dobře, takhle to přeskočíme. No, tak ještě to přeskočíme zpátky. Tak, to je vončo, no, jeď. Máme tam trošku otáčky. Tak, takhle jsme krásně na rovni. Tak teď to potřebujeme teďka tady to přeskočit. Teď to potřebuji nějak jenom přeskočit, ale ještě nevím jak. Ještě nevím jak, takže to už uděláme. Ale myslím, že se tady za to chytnu.
Co, přeskočíme to? Asi ne, že? To jsem asi v pytli, jo. To jsem v pytli, no takže já musím, co já musím. Já to asi nějak neudělám, až když bych jel tamhle, já taky nesjedu. Já právě nesjedu. Já jsem se dostal do takových docela do špatné situace. Tohle to mi taky nepomůže. Zkusím to ještě takhle. Třeba to mě opatrně nějak přehoupne. No pojď, zkus to. Tady jsou moc velký šutry, jo. Tak to jsem asi zřejmě v pytli. Vyzkoušíme tohle z toho hodit sem. Musíme si poradit. A pojď. Pojď, neboj se to. No. Právě mi ten přivěz mi tam dosti jako by dělá neplechu. Že já ho asi budu muset odpojit a pak ho nějak zkusit. Já pak budu muset nějak asi zkusit to. Vytáhnout, jestli to půjde. Nic, čau, měj se. No a já to teďka teda musím zkusit. A to já neudělám takhle. Tak, ukaž se. Tak to musíme dát sem. A pojď. Ty bláho, neříkej mi, že to nepůjde. Tak, to tam švihneme tahle. Teď jsme to trošku zase... A pojď jedeme. Musíme to přehlíznout. A pojď. Abych to potřeboval dostat tady přes ty šutry, no právě. Takhle přes ty šutry. Pojď, tak, to je ono. A už to toč. Takhle, už to uděláme takhle. Teď si pomůžeme tímhle s tím sem. A teoreticky by to možná... Zde. Jo, takhle, já už to mám tak. A pojď, zkusíme to takhle. Tak, dobrý, no, tak aspoň tak. To já tam nevědu. Tak to já jsem v pytli, to já jsem úplně v pytli teďka. No nic, no, já to musím sjet úplně, půjde to, no to nepůjde. Tak, to je ono. Tak, jsem zpátky, kde jsem byl, takže já to musím znovu zpátky. Toto bych potřeboval přehvíznout. Že nevím jak. To je ten průšvih. To je průšvih nad průšvihama. To je jenom právě málo toto. Tak pojď, zkus mi pomoct. Třeba to přeskočíme. Paš. Jo, nedám, já to nedám. Toto teda jako nemám šanci. Nedám. To jsem v rejži, no. A když bych to zkusil, to asi nedám až tamhle. Tohle to sem. No, aspoň takhle. Aspoň takhle, šup. Aspoň takhle to přehvízneme. Šup. Tamhle teďka mě asi možná bude vadit jakoby kolo, ale... Opatrně bychom to možná mohli.
Já to ještě zkusím chytnout znovu za... Aha, to já nedám, to je to. Takže zkusíme to znovu, pojď. Pojď, musíš to tak. Kontejner mi nevadí, to je v pohodě. Auto mě vadí, sice to jo. Tak pojď přes... To přeskoč se kryš. No, proč jdeš zase dolů, sakra? Máš je nahoru. Nic, hoď to takhle. Hele, hele, hele. Hele, hele, hele. Hele, na to. Hele, hele. A jsme v pytli. A jsme v rejži. Jsme v rejži. Tak. Co to teďka tady mám udělat? Já bych to potřeboval udělat tak, že tohle to bych teďka sjel semka dolů. To je, budeš celé, jo takhle. Nebudeš celé, dobrý, v pohodě. Tak, to je vončo, to je vončo. A teďka bych potřeboval tohle to přeskočit sem. Tak. A tohle to bych ale nechtěl přeskakovat. Ale zkusíme to, pojď. Zkusíme to přeskočit, ale. Ne. Ne, to už jsem se dostal moc do úzkých. Takže to zpátky vezmeme lehce, jakoby semka. Tak, opatrně, pojď. Tak, to je ono, ale pomalu, jo, nespěchej. Tohle si to musíme hodit semka, takhle, tak, to je ono. A teďka bych to mohl teoreticky hodit takhle tou cestou nahoru, tak pojď. Tak. A semka bych to měl takhle už semka vytlačit. Akorát ten přívěs, kde je vůbec? To já už ho asi nezachráním, to je na tomto nejhorší. To je na tomto nejhorší, no, to já ho nezachráním, do prkna taky. Může to já už nepřeskáču tady. Takže já bych to hodil opatrně takhle, tady je šutr, že jo? Jo, tady je šutr. A víš co, uděláme to ještě jinak, já si prvně udělám toto. Tak, sjedeme si prvně tady na tu vyhlídkovou věž. Tak, ať máme tak nějak v mírku. Chyba, jsou sami skály, sami šutry. To je síla. Tak, a teďka, jak jsme na tom, kde jsme, já jsem tady. Teďka nákladní kontejner, ten mě vcelku nezajímá. A já mám auto tady vlastně důle. Já mám auto tady důle, takže bych měl přeskákat tady tohle 100. Tady mám nafty. 129, no tak to už jako taky není moc. Ale já zkusím zachránit ten, aspoň ten přívěs. Kontejner mě vcelku jako nezajímá. Hele, ale. Jeď to nahoru, zpátky. Já to neudělám, to je na tom to nejhorší. Já to nezachráním. Já to nějak nezachráním, protože já když pojedu teďka takhle, semka hezky, ne, tak, opatrně, tak, ne. Tak, to je ono. Takhle sem. Já když to hodím, já musím, jak to tady je, ten šutr je takhle. Já musím opatrně to musím dát. Právě že tam je ten šutr, takže já musím fakt jako decentně opatrně. Tak, to je ono. Ale se sem tak dostaneme. Tak, to je vončo. Tak, teďka musíme opatrně semka. To je ten přívěs až tamhle. Tak. A to já ještě nedostanu. To je právě to blbý. To je ještě kousíček. Sakryž. A já už to pak nepřeskáču, ale to je zase to nejhorší. Já už to pak nepřeskočím. A jak to uděláme? Uděláme to jednoduše ještě takhle. Odstraníme kontejner. To je v pohodě. Já jestli to přeskočím ten šutr, tak už budu v pytli. To je 100%. Já přemýšlím, kudma já to... Je přes ty malý šutry, jestli to taky, to já tam prvně taky nepřeskáču. Ty bláho, to je situace. Ty vole, stačí mi fakt malinký kousíček. Ten je,
Sem jsme se dostali to do ústy. Dvokrát, já nevím, kudy jak to mám dělat teď. Já nevím, já ho tam nechám. Protože já stejně chtěl, já tam nedám, nedostanu je tam. Já už to pak nepřeskočím. Takže ukážu, já to ještě ukážu smazat přívěsy, šup, ahoj, měj se krásně. No a jedeme teda no. Aspoň, že jsme se teda už dostali konečně tady nahoru. Já tohle si tady nějak přeskočíme do pytle. Je taková ledovka tady jo, super. Jo, takže to já skončím důle, to je 100%. Opatrně. A musím jít tamhle, jo. Tak to je ono. To je ono, milá Tončo. Tak jsem teďka tady. Tamhle už vidím toho Mercedesa. Takže ho zkusíme aspoň převrátit, jestli to půjde. Aspoň to vyzkoušíme. Aby jsme se pak tady odsud už aspoň trošku hnuli. Jo, ty vole, já jsem se lehl, že to převrátím už aj toto. To by byl průšvih. No ale ty bláho toho Mercedesa já nepřevrátím, ten je až moc, ty vole. Ten je až moc zajetej. Počkej, já tohle zkusím přeskočit takhle. Tak pojď, zkusíme to takhle přeskočit a budeme se chránit od ten. Takže pojď, zkusíme tě převrátit. Takže šup, pojď. Tak to nepůjde. Takže to si jedeme zase tady až nahoru. Šup. Nahoru říkám, pojď. Jež nahoru, sakryš. Tak jo, no tak, viď, já se tam asi, ty vado, toto teda, tak jít zpátky, tady nevědu, takže to zkusíme vědět ještě jinak, musíme to vědět tady, no, tyva, to jsou teda, jako to je terén jako prase, tyva, šup, vyskočíš to, vyskočíš, dobrý, perfektní, tak, jsme teďka tady, to takhle přeskočíme taky. Tak, to je krásně, to je tam pěkně žbluknul. Takže pojď, zkusíme tě převrátit, já si myslím teda, že ho nepřevrátím, protože to bude asi až moc náročný. Ale, no pojď. No pojď, pojď. Tak. Ty vole, polo celý urvaný. Tak, vyzkoušíme přesednout do toho Mercedesa. Ej, převrať se a uvidíš ten rachot. A fakt, já se asi neznám, tyjo. Tak, to je on, čo milá Tončo. Takže dáme upevnit náklad, dáme zabalit. Samozřejmě nedáme zabalit. Nevadí to nějak musíme udělat, takže, jak to tady máme teďka? Tak ukáž, kolik máš nafty? No tak to nemáš moc ale, kamaráde. Jsi teda tady jako vyžbrndal docela dost jako ale. Hele, ale já potřebuju nějak se dostat jakoby takhle dolů. Tak. Semka. Tak. To je on čo, tak. A teďka bych teoreticky to mohl teda v tom případě aktivovat kotvu, dáme jeřáb. No však jasně, tak se tady ještě pomlaďte v klidu, mě to nevadí. Teďka nevím jak se to hezky, no super. Tak, no konečně, sice jsem si vyhodil další kládu, ale na to, to nevadí celku. Uděláme takhle. Tak, skvělý. Tak, to je on čo, hele, brzdí, jo.
Se dáme to tam na poprvé? Asi ne, že? Hm. Tak, a po druhé teda, no. Tak, šup. Tak, hodíme tam. Či tyhle z ty dva, počkej to. Ježišmarja, to jsou zase kšefty. Já než se s tím vždycky naučím toto. Po chvilku trvá, no. Hele, hele, zase se schytl zas. Na auto se mě vůbec nechytej. Tak, šup. Tak. Ale teďka by to mohlo možná i klapnout. Tak jo, tak to neklapne. Počkej, tady, tady semka. Hele, ale to světlo mě docela jako tady trošku jako... Tak pojď, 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 to tě musíme dát prostě. Tak. Hele, obě dvě klády. A jestli je tam dám, tyjo, tak budu dobrý. Což teda si myslím, že asi nedám. Hele, je tam jedna. Sice na křivo, ale dobrý. Otoč to, otoč to, tak, tak, tak to je on čo. Pojď dolů, tak. Hele, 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 hele. Tak. To je on čo. Hele, Tak, to je taky ono. No, i když je takový. Trošku spravíme, aby se neřeklo. Tak, dobrý. A ještě teďka vezmeme teda tady tuhle s tu čapnem. Tak, to čapnem pěkně. Čověče, jako dobrý. Ještě pár takových nehod a já už to budu umět. Tak to přeskoč, sakryš. Tak. Blaho, ale. Ta tma se mi ale vůbec nelíbí. Hej, to si děláš srandu. Nic, já musím dát světlo, protože ty vogo. Teď jsem tam trošku jaksi. Jaksi to jsem neviděl. Takže dám, jdem to znovu udělat. Počkej, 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 musíme. Ty vogo, já teďka jsem z toho takový jakýsi v lese. Jo, bylo by teďka blbý, kdybych to tam už nedal. A zvlášť, že mám takhle krásně ty nachystanou. Jo, ty bláho, tak ty vole, ty vogo, jsi dobrý, ne? Tak, hele, teďka ještě zkusíme, jestli to tohle to půjde. Jestli tohle to půjde. Ale já se obávám, že to asi nepůjde, ale i když možná... Možná člověče, jo. Já to takhle čapnu. Všechny tři a... Jenom to lehce posunu. Tím pádem... Tím pádem asi jsme vyhráli. Takže to teďka tady. Všechno zabalíme. Paráda, vyhráli jsme. Tak, opraví jeřáb. Dotankujeme za... Z té, a asi nedotankujeme. No, tak to není dobrý. Tak, vezmeme zpátky Tatru. Tady Tatru. Tak, tyhle to nějak všechno, kolik máš nafty? No tak to nemáš teda moc. Já si vezmu tu naftu, tady jsem k sobě. Teda ne k sobě. Tak, šup, šup, šup. Tak, kamaráde, já tady, tebe tady nechám jen tak jakoby. Tebe pak vrátím do garáže. Zase vyměníme auto, dotankujeme. Kamaráde, dej mě těch 98 litrů. Děkuji ti a já můžu zase jet o kousek dál. Tak ukáž, jak jsme tady na tom. Jak jsme tady na tom, tady si jedeme z cesty dolů. A pak jsme v pytli úplně zas. A kde já tam pak jako pojedu? Jako že by tady nějak... Počkej, tam musí být někde nějaká cesta ještě. Ty vogo, já jdu úplně blbě, ty vogo. Já jsem to měl vzít tadyma. Co to je, stupnice 5? Super.
No já jsem úplně v pytli, ty vole. Když to dám jakoby tadyma, semka, takhle. No já jsem úplně v pytli. Když to dám sem, ta cesta vede tady dolů. Dobrý. To je špatný. Když pojedu sem, tak to je ještě horší. Asi jsem v pytli. To prčic. To jsem si teda asi vybral úplně špatnou cestu. Teda ale létající dům, no tak ty vogo. Vem si létající dům, hotový létající čestmír, ty jo. No jo, já si to teda tady nějak poladím. A já si myslím, že to uděláme do příštího videa, protože dnešní video si myslím, že bylo extrémní, dlouhý a náročný. Jako všechny tady tyhle ty videa. Dobrý, tak si nechte dařit a zase v příštím videu se uvidíme, uslyšíme. Tak se mějte, ahoj.